Zdarec lidi, zdarec markerky a markeři, Mike Godwin je tady a já jsem se rozhodl si pro vás nachystat takový zajímavý speciály. Moje must vape. Strašně často se mě na to ptáte. Majku, tvoje oblíbená buchtovka. Majku, tvoje oblíbená tabákovka. Majku, tvoje ovocná mentolka. Kdo se na to ptal? Kdo? Máš moje oblíbená mentolka. Neexistuje! Ale v pohodě. Majku, tvoje oblíbená ovocná. Majku, tvůj must have vape setup a podobně. A hele, zůstaneme u těch příchutí. Já nemám de facto šanci si udělat svoji top oblíbenou příchuť, protože za 365 dní v roce, který jsou, já zvládnu ochutnat cca 500 příchutí. Máte to v ochutnávkách. Jednou týdně, 6 až 8 příchutí, 4 příchutí a podobně. Teď to vemte, 52 týdnů krát 4, krát 6 krát 5, jo, to průměrné číslo je strašně vysoký. Já fakt nemám nárok, nemám možnost. Sami to víte, že byly třeba dvě ochutnávky za týden. Nemám možnost v tomhletom masakru mít svůj must vape. Chtít mám šanci. A samozřejmě, že nějaký svůj must vape za tu dobu mám, jsou věci, ke kterým se rád vracím. Ale bohužel ty věci mě tady potom leží a zrajou strašně dlouho. Majku, poraď, co si mám koupit. Tady je to strašně těžký. 100 lidí, 100 chutí. Budeme se teda bavit jenom o mých chuťových buňkách, ne o vašich, protože váš názor a přístup k tomuhle může být absolutně jiný. Takže OK, pojďme se na to podívat. Moje must vape tabákovky. Hele, kdyby tady nebylo tohle, tak jsem asi strašně trotl. Ale ke všemu z tohohle mám doplnění. A jsou tady dvě tabákovky, dvě tabákovky, které tady vlastně nejsou. Který tady chybí. Ale v mým must vapeu v rámci tabákovek jsou ještě dvě tabákovky, které tady nemám. A první z těch tabákovek, kterou tady nemám na stole hozenou, je od Elementu 555. Ta tabákovka mě strašně chutnala, ale aktuálně není ke koupení. Což mě docela mrzí, protože to je tabákovka, která je fakt super. Ale třeba Roasted Honey nebo něco takového. Jak se to jmenuje? Moment. Honey Roasted Tobacco. Fantastická tabákovka od Elementu, ale v pohodě. Buďme u toho, co je tady. Cubano. Vigot Cubano. Absolutně nejvíc z řady Vigot Cubano mi chutná Silver. Pak Cubano. A ten Black mě více jako úplně nechutná. Ten je na mě hodně převýraznělej, hodně hutnej, takový hodně jako masakrální. Jo. Další, co mě strašně chutná, je tohle. Dr. Vapes Black. Fantastická tabákovka. Ale ředím ji s jinou tabákovkou. To vám řeknu za chvilku. Je strašně sladká. Samotná takhle z navapování je šíleně moc sladká. A to i když ji naleju do 120 ml místo do 60. Jo? Ale je mega masakrálně dobrá. Fakt, že jo. Višňový tabák. Můj nápad, můj recept, moje touha po nějaké takovéhle tabákovce. Štiplavost, višně, ten tabák mě strašně baví. Asi pátou lahvičku sjíždím, nebo šestou, já si nejsem jistý. Ještě víc mě baví, když si ho pomíchám. Stejně jako tohle. Jo? Uberu trošičku tím pádem na výroznosti té višni. A bum. A moje stálice. Mám ji tady bez popisku, záměrně taklanc, protože to Imperia Levian. Totálně, brutálně levný aroma, který mi dává to, co mi dává klasická cigareta. Nebo dávala teda, OK? To mě fakt baví. Toto mě fakt baví. Levian v topu, takže pojďme. Teď si nejsem jistý. Ano, Levian. Levian je prostě ale už dlouho na mým seznamu must vape tabákovek pro MTL. To víte. To prostě chronicky ode mě znáte. Levian tam je. Spousta z vás mi psalo i další, jako Karavana a tak dále. U mě se tam ukotvil Levian. Může jich tam být pro vás spousta dalších. Absolutně bez debaty. A teď přichází to, co mě tady chybí. To, co si musím doobjednat. To, co já používám na holej vaping. Potom jede vlak, prostě holej vaping, holý aroma, holá příchuť, samozřejmě namíchaná a tak dále. A používám to v namíchání těchto dvou tabákovek.
Dámy a pánové, děkuji Rosťovi, nejenom za vytvoření tohodle, protože já můžu mít nápad, já můžu vytvořit nějaký recept, ale někdo to ve finále musí namíchat, ok? Někdo tomu musí dát tu formu, ten život. A moje díky patří Rosťovi, protože zvládl tohle na jedničku, podle mě na jedničku. Samozřejmě opět, vaše zkušenost může být úplně jiná, já to plně respektuju, ale vytvořil řadu svých tabákovek, mezi něma je Goldman, je to čistokrevná, mírně kořeněná tabákovka bez jakékoliv další příchutě. Žádnej oříšek, žádnej banán, nic pečenýho, nic smaženýho, nic uzenýho, prostě holá tabákovka, ale fantastická. Tabákovka, která mě neskutečně baví, které jsem taky sjel už snad 5, 6, 7 lahviček. A na tuty Goldman patří do mýho must vape. Jo. Výborný na ředění. Výborný na přípravu vlastních receptur, protože je to prostě tabákovej základ. Čistokrevná holá tabákovka. A já bych za tohleto Rosťovi klidně líbal nohy. Tak ho mám rád. Ne Rosťu. Rosťu mám taky rád, ok? Ale tu tabákovku, toho Goldmana mám rád, tyjo. Každopádně, hele, tyhle ty dvě tabákovky, to dám bokem, tyhle ty dvě tabákovky jsou tabákovky, které si rád ředím. A Goldmanem. Teď to není jako lezení Rosťovi do sedacího otvoru, rozumíme si. To je čistokrevná radost z vapingu. Já totiž razím jednu věc, pojďme se vrátit zpátky, já razím jednu věc. No, jednou věcí je, nevapuj dokola stejnou příchuť. Měli jsme o tom vape encyklopedii, vaperský jazyk. A asi po týdnu 14 dnech přestaneš tu příchuť cítit. Proč? Protože si na to chuťový buňky zvyknou, protože se adaptují a najednou prostě tu chuť toho tvýho oblíbeného tabáku, buchty, ovoce, čehokoliv nevnímáš. Vnímáš to jako holoubázi, jako planej likvid. Je to prostě nuda, je to... Tak jako nic, no. Co mám dělat? Strašně častý dotaz. Podívat se na díl vape encyklopedie. Google hledat. Godwin vaperský jazyk. OK. Jak vyčistit chuťový bunky, jak je resetovat, jak je restartovat. Proto střídám tabákovky. Karamelová tabákovka, prostě yum yum, ňamka. Sladká tabákovka, příjemná, dobrý, ovocná, višňová tabákovka. Tady je celý spektrum tabákovek. Čistokrevná tabákovka, plus k tomu Goldman, který je taky čistokrevná tabákovka, ale jiná. Není to cigaretová tabákovka. Není Goldman, není tabákovka jako... Pojďme, tady chybí ti cigáro, chybí ti ten smrad z toho, chybí ti ta pachuť v puse. Tak si nedávej Goldmana. Goldman je jako když voníš k tabákovému listu. Nezapálený tabákový list. Nepřesušený, ještě bych řekl ne úplně dosušený a mírně kořeněný. Takže výhoda Goldmana je v tom, že... Goldman, OK? Je v tom, že dává kick, že dává kopanec, víceméně i bez nikotinu. A to dělá strašně málo tabákové. Takže dle mého fantastický výtvor. A smíchaný s tímhle, tak se prostě od té BF jedničky neodlepím. Jo. Dámy a pánové, pokud vás zajímá, co já rád, pokud jste to kdy chtěli vědět, tady máte tabákovky, můžete se těšit na další díly, hodíme buchtovky, hodíme ovocňáky, a ty mentolky si asi jako úplně nelajsnu. Ale v dalších dílech nečekejte žádný melouny, možná ani žádný manga, i když by se tam nějaký to mango našlo. Ale v tabáku já mám jasno. A zkouším tabákovky hodně rád, ale k málo kterým se pravidelně a poctivě a často vracím. OK? Pokud máte nějaké dotazy, doplnění a hlavně poprosím vás, dejte mi vědět vaše tabákový must vape. Co vám nejvíc sedí? Co vás nejvíc baví? Jestli podle vás melu blbosti? Nebo jestli se mnou třeba souhlasíte? Protože hej, karamelovej tabák je prostě wow! To mě rozštípává po každý. Jo? Ten karamelový tabák, já ho můžu odložit na kdo ví jak dlouho, pak se k němu vrátím a prostě jak když maže máslo na chleba, je to pro mě totální fantazie. Nemám co bych tomu víc řekl.
komentujte prosím, dejte mi vědět vaše vlastní must vibe. Váš názor mě obrovsky zajímá. Pokud se vám video líbilo, pobavilo, poprosím odebírat, lajkovat, sdílet. Budu za to obrovsky moc rád. Čeknout můj Patreon, protože jenom díky vám můj kanál žije. A jenom díky vám, ne jenom díky vám, OK, dobře, ale spolu děláme to, že se zvířátka v zoologické mají o kousíček líp. A to je pro teď všechno. Já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se. Hlavně nekuřte klasicky cigarety. Máte spoustu alternativ. Buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.